Tady si můžete koupit pytelhousek za $5. Tohle znáte z Čech, vanilkový cukr. 3litrová konzerva kečupu za $6,39. Absolutní nesmysl. Čau lidi, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude o Real Canadian Superstore, což je opravdový kanadský supermarket, superstore, a je to v podstatě konkurence pro Walmart tady v Kanadě a Walmartovský supercentra. Takže si to budeme projít a myslím si, že to bude docela velký video, a takže si nachystejte nějaký popcorn nebo něco, ať se úplně u toho neunudíte. Budete to mít místo ordinace. Co takový jeden dlouhý 40-minutový díl, si myslím. Takže jdem dovnitř. To vstupu tak mají daly, což jsou uzeniny a podobně. A jakoby oproti Čechám, tak to není nic moc extra, je to prostě pár takhle uzenin, kterých se dají nakrájet, žádný velký pulty. A potom hnedka tam na začátku tak jste mohli kolem nás vidět hotové jídla. Na hotových jídlách prostě Kanaděni žijou. Potom jsme tady u salámu teďko. A you don't have like normal salamis at all here. Well, what do you classify as a normal like salami? We've got a lot of salamis, but here like it's just like an uncut chunk of salami, or like sliced salami. Like is that what you mean? Bigger variety. Well, we're not at a meat shop per se. Yeah, like but they would have a whole still in the mess, supermarket you can have more. It's not just like that few here. Well, there's some more in there. Yeah, but still. Actually, like, even there, it's not that much. Yeah, either. but still, it would be way bigger, like deli counter Maybe in Europe. that's because you guys eat more of this stuff than we do. Maybe. You eat more meat, more sausage. Well, more sausage, What more. were you just more laughing at? salad. What did I miss already? Nothing. It's just like you make it sound like if we're like really unhealthy nation. No, that's not what I meant at all. And we are. Oh my That's gosh. the funny part. No, come on. You're comparing that to North America? Come on. Pak si tu můžete koupit takhle hotovou nebo předpřipravenou pizzu, kterou hodíte jenom do mikrovlnky, takže předpřipravená pizza za $6. And in the off chance you don't have enough pepperoni on your pepperoni pizza, there's more right there. Well, you can customize it. Just on the off chance. This is your pasta corner. Takže tohle je můj oblíbený koutek s těstovinama, protože já a těstoviny. A ty... Yeah? Oh yeah. Do we still have? We Yes. have them, right? Yeah, Oh, yes. we better eat those. Takže tady tohle jsou mé nejoblíbenější těstoviny, tortellini se 3 druhama sýru With this. a tohle pesto. Takže to malý pesto stojí $4,50 a ty Basil. tortellini stojí $8. It had cheese on it. 7,48 teďko v akci. Like there's hardly anything here right now. Because of COVID. Takže tady jsme v rybí části, tady mají kraby. But like these would be like What is fresh. that? Like they're like, you know, Oysters? over and down and around the Is it corner. oysters? I don't eat this stuff. I don't know. Oh yeah, oysters. There you go. Clams. Yeah. Oysters. Oysters. Blech. Ach. Blech. Já teda rybičky moc nepapám. Here, but here's A a tady different mají kind of oyster. rybí takhle pulty, mrazáky. Hnedka na začátku. What's from the other side? On More the other fish. side. Is that more fish? No, actually, it's veggie burgers. What? Yeah. Frozen veggie burgers. That doesn't sound I feel like this might have been a good deal. Oh, always Always $5. $7. See? Veggie stuff. Huh. This is all veggie stuff that you're not. Oh, you are showing. Hi. Takže tady vegetariánské věci pro vegetariány. Wow. Tak takový výběr jsem fakt jako ještě neviděl. Tofu. Tohle tofu, Yes. tak tu je za $1,78, 2x150 gramů, takže kdyby to byl někdo... This one's dessert. Tofu dessert. Oh. Tak se jdem podívat na zeleninu a ovoce tady, co tu mají. Co mně se líbí tady v Kanadě, že když chce člověk něco exotického,
tak to tu sežene přes celý rok. Sice teďko v létě vás asi nepřekvapí, že tu mají tady avokáda za $3, respektive 3 librový balíček mají za $7. Kiwi. Ani nevím, co je tohle. Do you know what that is? Pretty. It looks like it could kill me. It's dragon fruit. Jsem tady opřenej o ten vozík jak starý dědek. And yes, you need a Tim Hortons when you're going shopping. 75 centů za libru pomerančů. Oh wait, these ones are 76 cents a pound. And Those ones actually looked better too, didn't they? I feel like they look like the But same. where are these ones from? Hang on. Oh, they're South Africa as well. I feel like those are the same ones. They could be. But those ones actually But it's looked one- better. These ones are a lot greener. Takže tyhle jsou dražší a stojí o 1 cent víc. What? To je prostě nás nakupování s Lísou, jo? To je milion a jedna věc a člověk ve finále nekoupí to, co potřebuje. Hey apples. Hey, Apple! Hey apple. Hey, Apple! What? Okay, so prices of apples. I don't know. Because you don't eat them, Tak schválně. Well, yeah, that's true. right? Schválně nám napište do komentářů, kolik stojí kilo jablek v Čechách. Tady je libra, se pohybuje někde mezi $1,98, $1,26. Takže libra jablek je od $1,26 až po $2,48. Sure, what he said. You know the numbers. I wasn't listening. A zelenina, veggies. Takže tady mají, Oh, I did know that one. Sorry. What? právě rozuměla jednomu slovu v češtině, zelenina. Takže tady třeba salát tak je za $1,97. Je to prostě velký výběr. Není to jako prostě v Čechách, kde v zimě určitá zelenina jde cenou nahoru. Tady ty ceny jako víceméně drží. What is this? Baked potatoes. So they've pre-wrapped them in foil for you because we're lazy here. Takže za $3 máte předbalený brambory na to, abyste je mohli hodit na grill nebo do trouby. Okurka $1,48. A ještě by někoho mohlo zajímat, kolik stojí tady papriky. $6,98 za... Is that even a pepper? Those are like baby peppers. They are called. Oh no, I thought it said mini. I'm not wearing my glasses. It's ni peppers. Ni peppers. Batáty, brambory, $1,98. Takže já, jelikož kvůli svým alergím, jako nemůžu moc zeleniny a ovoce, fakt jako musím hodně vybírat, dávat si na to bacha, abych se nevosypal, tak I'd say get one and we'll try it, but it might kill you. We don't know. yeah, that's the thing, it might kill me. Aloe, Aloe, that makes more sense. list aloe, tak ten si tady můžete pořídit, to je zase na libry, takže za $3 tak je libra aloe a za $1,48 tak je When we were looking, sorry, lemongrass. Tohle je jakože pear. pult A straight pear. exotických pro mě ovoce a zeleniny, jestli se to tak dá nazvat, nebo jestli to je jen zelenina tady. Well, yeah, these. Potom tady v lednicích, tak mají různě saláty. And mushrooms. Like we don't go picking mushrooms like you do. They're Oh. all packaged in little thingies over there. Well, we've got packaged mushrooms too. Yeah, but you guys, it's like a Only- thing. We don't only- have only this in summer. thing of picking mushrooms. We have this thing about picking berries. Do you guys have as much packaged No, we don't. salads and That's what I was stuff? just going to say, that we don't have that much packaged salads and like... This is like small. Like in Walmart or somewhere else, like you can get Well, even it more. was Like full. This Yeah. is half empty, but yeah, but they've got even more. yeah. And we're not talking about states. Tohle je moje oblíbená zálivka na Cezar salát. A tady jdem už do pekařství. Jestli půjdete někdy do Superstoru, tak tady v pekařství hnedka na začátku, tak mají takhle stoly se zlevněnýma, jakože donaty a různý, nevím, Okay. is it a cake? Yeah, it's really light. It's like you're Foam? eating nothing. Yeah, it's like foam. It is like foam, but it's What? sweet foam. It's really good. It's you like- put strawberries and whipped cream, or strawberries and ice cream, or any kind of berry
But normally strawberry. Tady tyhle zlevněný stoly, tak jsou, jako úplně bych nedoporučoval si tu něco z toho kupa. Koupil jsem si jednou tam donaty, protože vypadaly fakt dobře a byly teda opravdu hnusný. Další věcí, kterou v každém jakoby obchodě najdete, tak jsou lednice s dortama. A nejspíš je to všechno prázdný, protože je pátek, takže lidi nakoupí na víkend a je vyprodán. Ve videu, kde jsme zkoušeli s Lísou klasický kanadský sladkosti a brambůrky a podobně, tak jsme chtěli zařadit i tohle, což je, how do you pronounce it? Jouy Louis? Francouzsky neumím. Louis. Yeah, but J-O-S. Yeah. Joules? Mám tu nějaký francouzštináře, kteří by mi tohle přeložili, nebo řekli, jak se to vyslovuje? Díky. Takže jsem si řekl, že jako budu hubnout teďko po té karanténě, protože jsem nabral jako prase a zase máme sladkosti v košíku. A tady jsou chleby za náma. V Kanadě je to stejné jako v Americe a nemají tu normální chleba. Všechno jsou takovýhle toustáky nebo bulky, bagely a podobně, takže to všechno vypadá takhle. A je to prostě jaký pěnu nebo vatu nebo úplně... Je fakt, že to vydrží dlouho a můžete si koupit jako více zrný za $3.50, ale nejlevnější tu je asi úplně obyčejný bílej za $1.50, takže hnus. A potom jsou tu sladkosti, které jsou zase balen takhle ve větších baleních. Tady prostě to člověk nemůže koupit club size. Tady si můžete koupit klubovou velikost croissantu. Tady mají dokonce ještě levnější tousták, úplný hnus za 94 centů, kdyby někdo měl zájem. Všechno je ve 2 jazycích, protože oficiální jazyky Kanady jsou francouzština a angličtina. Ale co jsem chtěl říct, že mají, tady je to jako malý, ale třeba ve Walmartu, kde je toho daleko víc, tak mají prostě pult plný jenom koláčů a pult plný jenom muffinů a pult plný zase jenom koblich a podobně. A nechápu, proč to mají jakoby balen v tak velkých baleních, protože se to prostě nedá sníst. Pokud člověk nemá, nevím, 10 členů rodiny, tak to nesní. A potom to mají ještě takhle housky, si můžete koupit, si můžete koupit pytel housek za $5. Takže to jsou malý balení tady v Severní Americe. To je prostě ve všem. A v jogurtech, v brambůrkách, prostě ve všem jsou prostě velký balení. A když už mluvíme o těch jogurtech, tak tady hnedka Activia za $2.50. Trošku menší balení. So is that the dough you get and you eat it without cooking? The raw cookie dough? Yeah. Yeah, so this would be like sugar cookies. So that's like just straight up sugar. Za $3 si koupíte těsto na cookies. Chocolate chip cookie dough. Nakrájíte ho a dáte ho do trouby a máte z toho prostě cookies. What are you looking at? Your Jello? My Jello. You need more Jello? Yeah. Tohle je moje oblíbené Jello. A je to v podstatě něco, jako máme my takový ty pudinky, takový ty našlehané krémy. A je to malý, takže prostě člověk nezaplácne nějakým velkým hnusem, i když je to hnus. A tady už jsme v jogurtech. See, this is what we have, but the smaller Activias are still like a little bit bigger. Oh, and we don't have like sizes like this. Oh no? No. Like tohle z toho je 650 gramů Activia. This one is called Actimel in Europe. Oh, okay. Like a bottle, like they have Activia in. No, like this? Denactive is called Actimel in Europe. A tady potom zase další, bez laktózy teda tohle z toho jogurt, 650 gramů. A pak malý balení, tak jsou takovýhle ty peky po 4, který my taky máme. Yeah, this is like... Wait, but this is Canadian Harvest. Important to say. It is! You're in Canada, man! Proud Canadian just spoke. Tady jsou dětský jogurty. It's not cooked yet. What? Který jsou úplně... Little mini ones? Miniaturní. The mini glows. Like we don't have like yogurt for kids that small, like. Oh. You want the kids we even have them in tubes. In little plastic tubes. What? Yeah.
Would you like some help with the tour? Maybe. Yeah, little plastic tubes. Hej, tady mají normálně jogurty v... Okay, you even get these in the McDonald's Happy Meals. No. Strawberry yogurt in Really? a tube. Yeah, in McDonald's Happy Meals, yes. Oh my gosh, since when are Happy Meals so healthy? Takže By making kids jogurt fat. v malých tubách 60 gramových. Prostě nechápu. Tenhle ten dip, kdybyste byli v Kanadě a Helluva, good, tak je good. Is there really a bucket of sour cream? It sure is. Yes, and we're not even at Costco. What? 4 litry zakysané smetany. Jakože, pardon, kdo potřebuje 4 litry zakysané smetany? A tady jsme u margarínu. A zase, proč mají takhle velký margaríny? That's all in continental Europe. Okay. And the biggest size we have is 500 grams. Ano, reakce Kanaďana, když mu řeknete, jaká je největší velikost margarínu v Evropě. That's not even, no! I can't even find one that small. What is this? A tub of margarine. Jako vážně. 3 kilo margarínu. Okay, so let me Sure. preface this with like, Sure, go ahead. well, you know I'm gonna anyway. So this store is like Costco's competition. So Costco is a big bulk place Yeah. where restaurants buy their crap. Yeah. So Superstore this is like competition. competition for it Not in really. certain things. Yeah. Okay. So that's why they have some of these very much larger sizes that I keep That's saying are nuts. family size or actually restaurant size. 4 liters of sour cream. 3 kilos of margarine. Restaurant size. Takhle mají tady máslo. Pound of butter. To jsou másla, prosím, pěkně. And 'Cause we're- our biggest- look, it's mostly sold out down here. 'Cause Because it's the cheaper weekend. stuff is on the bottom. Oh, is it? Usually. In butter, with butter, yeah. Tady jsme u sýru. A sýry, tak tady prostě nekoupíte normální Aidam 20, 30. Tady je všechno cheddar. An So you old guys have white. like cheddar, and then you've got mozzarella in the corner. Uh-huh. Swiss, like some sort of like Swiss cheeses. Oh, see here. Here's an old white. Huh. But yeah, Swiss and And then you've Jack got and then you've got sizes like like again like co to je za balení? So wait, I bought one of these. You must have just lost your mind when I bought it. You didn't say anything. Did you? Yeah. And I ate it all over a couple of weeks. Do you have like Edam or something like that? We do, just not here. Not in Canada. No. Why? Like, For pizza. It says right on it. but... Takže za $27 It's the size of my calf. 2,5 kilo mozzarella. So what's your everyday cheese in Canada? Cheddar. Havarti, cheddar. And mozzarella. Well, Swiss for some people, but Still. like mostly cheddar and mozzarella would be our everyday cheeses. A potom pro líný lidi, tak jsou tady přednastrouhaný sýry. It's again like you guys are lazy. Yes, it's pre-shredded. Why can't you just shred it by yourself? We can. But why? But why? When you can pay more. Wait. But you pay more Well, yeah, but- to have it pre-shredded. Yes. Again, you can get like... Convenience, man. Convenience. What's that? 2 kila sýra, přednastrouhaného sýra za $11 tady dole. A menší balení, kolik to je? 320 gramů třeba tady? Tak je za $5.48. Takže tohle je jedna část. A tady takhle dál dolů, tak je ještě 5 dalších řad regálů, jenom se zdravím, jakože organické věci a podobně. A kefír, $5, sojový mlíko, $3. Tady třeba další věc, která kvůli alergím nemůže, je prostě sojový mlíko. Juices. Juicy jsou tady všechny jenom takhle v chladácích. A zase jakože komfortní velikost 2,63 litru za $5 a nejmenší jsou 1,50
4 galon pomerančového džusu. Dobrý den. Hnedka vedle jsou mlíka. 0% mlíko. Jo, vím, že se teď ukazují bezlaktózový, ale prostě 0% tuku. 2%, 1%. Jako, This is normal. Proč? This is 325. less than normal. Yeah. This is almost And water. that's colored water. And that's water. Galon mlíka. Jak dlouho si myslíte, že by vám trvalo vypít galon mlíka? And we go through. Galon jsou 4 litry. You and I go through what? Well, I've got One of those. gallon for 2 weeks. Vejce. Velký plato vajec, který máte i v Čechách, tak tady je za 15 babek. A potom menší, po 12, tak je to za $4 38 centů. Si můžete normálně koupit bílek. Because they've already taken the 4,50. yolk out. Why would you pay for the yolk if you don't want the yolk? I don't know what they do with the yolks, to be And honest. do they have the Leftover. yolks? No. Like, That's what I'm saying. I don't know where the yolks go or what they're takže prodávají bílky, ale neprodávají žloutky. A tady, frozen, ready food. yeah, that's what empowers North America. But yeah, that's how we get our figures. Takže tady se lidi prostě můžete koupit. A všechno je smažený. Everything's fried. That's the thing. Tady všechno je smažený. Tady všechno, co si budete koupit, tady ty mražené věci, tak je všechno smažený. Takže... Why? Because it tastes good. They're Tři ki- breaded and fried. That's the worst part. 3 It's kila breaded and smažených fried. kuřecích řízků, jakože na burger. And then if you're really lucky, they're covered in sweet, sugary sauce just to add some more calories. A tohle je další věc, která tady... Křídla. Jakože... Křídla, všechno je to o křídlech tady. And then ribs. Ribs, burgers and wings. That's like North America in a nutshell. Yeah, yeah. That's Yeah. all you eat like And from... pizza. Takže tady jsme minuli mražený koláče a tady jsme u klobás. Like again, you don't have a variety of sausages at No. all. Interestingly enough, though, I believe there used to be more. Really? Yes, because I know that I've had different kinds that I can't find anymore. And then Canadian bacon. Yes. S No, příchutí javoru. Polish? there you go. Yeah, but it's not the... That's not the kind that we. Yeah, we have. The kolbása. Takže tady mají polský klobásy, které se jmenují kolbásy. Malý balení kuřecích párků, a kilo a půl. Takže zatímco když se bude hledat kanadskou slaninu, tak vám ukážu tady masovou sekci, aspoň budu mít chvíli klid tady. A když je to kanadská produkce toho masa, tak máš tam vždycky takhle javorový list. A když je to dotažen ze států, tak tam neříkají vůbec nic. Nicméně většina toho masa je právě tady z Kanady, protože jsou tu různé restrikce, jakoby, co se týče veterinárních předpisů a podobně, jak by se měly prostě chovat ty zvířata. A preferuje se tady kanadská produkce. Vepřové kotlety tak jsou $15 za kilo, což je zase zajímavý. Když přijde k masu, tak to tady váží na kilo. Když přijde na ovoce, zeleninu, tak je to váží na librách. Absolutně nechápu. A potom kuřata. A tohle by bylo něco pro kulturisty. A 2,5 kilo kuřecích drumsticků. Wow, to je masakr. To je můj jako největší problém tady, že jsem zvyklý z Evropy si nakupovat vždycky po nějakých jako menších baleních a prostě jednou za 2, za 3 dny si dojít zase na nákup. A tady člověk musí jako přemýšlet, pořád hledáme kanadskou slaninu. Tak člověk musí přemýšlet, jestli to jako všechno sní nebo nesní. Je libo malou šunku, tak tady za, kolik to je? Tady to je za 22 bobek, skoro 23 bobek, přes 4 kilo šunky. Na co zase? Jo, jako mají tu i menší, ale fakt masakr. It's just unbelievable how you've got so many things like pre-done, pre-fried, prepared, pre-all. And I think a lot of that is just because a lot of parents are either working crazy hours or are just
pressured to get their kids, so they get home from work, they pressured to get their kids to soccer, dance, ice skating, whatever. They just don't have time to cook. So it's like, throw it in the oven quick, let's go. TV dinners. What? Yes, TV Like- dinners. Have you never heard of these before? TV dinner. So that's TV dinner. A TV dinner, yeah. So what? How? Usually warmed up in the microwave and, Well, and eaten in front of the television. so you call it TV dinner? It's called the TV dinner. This is called your backyard barbecue. So we have your grilled chicken cutlet with barbecue sauce, and this is interesting, your seasoned rib-shaped pork. Mashed potatoes, corn, and a brownie for dessert. If you want Normal the pub meal. favorites, you've got chicken strips, mashed potatoes, veggies, and the brownie. Then you've got turkey. And then there's the turkey one with mashed potatoes, stuffing. Is that corn? Yeah, that's corn. Let's move on to the frozen stuff. Takže teďko se přesouváme na mražený. Lisa se zápasí s košíkem. A já mám pocit, že tohle tu část budeme muset dotočit někdy v týdnu, protože mi dochází baterka a nevzal jsem si sebou náhradní. Frozen pizzas. Frozen pizza right here. $5, not even, $4.44. Wow. Okay. Tady mají v celém takhle ten středový chladák až tamhle dozadu, tak jsou jenom pici. Vlastně až nakonec, tak tady ten celý středový chladák, mražák, tak jsou pici. A tamhle na druhé straně potom mají tacos a prostě masové kapsy a podobné věci. Tak si to jdem projít. So, frozen veggies. The bigger bags are like, Again, what, bigger bags. $9? How much is that? $8.98. $8.98 and 3 kilos. Wow. 3 kilos of veggies, frozen veggies. And, Okay. not even, and that's one veggie, so that was a corn. And then the And- other bag was a peas, I think. Yeah. So you've Sweet got peas. right away you have like 6 kilos Of just corn of just and corn peas. and peas. Wow. Yeah. Nice. Here you've got frozen Waffles. waffles. Yeah. Mražený waffle za $4. So, and if you're lucky, they get Disney shapes. Zmražený koláč za $5.48 centů. And what is it? It's just chocolate and vanilla? Well, they're, yeah. So it's like ice cream and dough. No, it's like cake. Yeah, but it's dough and on There's top. no, it's not ice No, cream. it's not ice cream. So why is it in the freezer? Because it was made a long time ago, so we freeze it and then Oh, you can okay. thaw it out and eat it. Tady, jak jsem říkal, tak jsou potom zase pici. Tady jsou ty, co vlastně patří pod ten Superstore, ten no-name brand. Takže tady máte 1,66 kg pici za 10 babek. Pici, který znáte z Čech, tak 5,28 je jedno, kterou si vyberete. A 4 druhy síra, pizza polo, mozzarella, pepperoni. I don't think I've seen that before either, but Tak nevím, jestli v Čechách máme něco takového, že by prostě jste si koupili jenom pizza těsto a s tím rajčatovým protlakem na tom za $4 to stojí. A můžete si na to dodat prostě svoje šunku, sýr, salám, co tam chcete. To je divný. Takže abyste věděli, jak se tady jede na mraženým, tak si tady můžete koupit i mražený česnekový chleba. A levný burritos za 11 babek. so cornbread hot dogs, OK, aka pogo sticks. Pogo is actually a brand name, OK. but it's actually a hot dog covered in cornbread, and it's really good. And quite often you'll get them at fairs and such places. A vypadá to And- nějak takhle. A já jsem to vyzkoušel loni a za mě teda musím říct, že nic moc. So pizza pops, to jsou v podstatě, tohle jsou v podstatě pizzové kapsičky, že v podstatě máte kapsičku z těsta, jako je to tady vyobrazený. A v tom jsou prostě náplň, co se normálně dává nahoru na pizzu. Hodíte to do trouby, ohřejete to a máte hotové jídlo. 4 kg hranolek za $11, takže to je nějaký 200. A potom tady ten menší, od toho 900 grams. McCaina, což jsou u nás jako vlnky, tak za 900 gramů chtějí $2.
And then you branch into Yeah. your specialty French fries, Which is? which is like restaurant style, so like wedges or like your little teeny tiny ones like at McDonald's as But well. it's something you can do by yourself at home. Absolutely. you know that. Everything here is something you can But do. you can get On your own. 750 grams for $4. $4. A tady už jsme u zmrzlin. Takže zase velký balení zmrzliny, tak za $5. A je v tom, kolik to je? 4 litry zmrzliny za $5. A je to jaká ta levná, jaká to jakože nic moc. Buckets and buckets of ice cream. Smarties, Oreo, Rolo, Reese's, Kit Kat, Kit Kat, Caramel. Caramel. Tady potom začíná to, co známe, takže Ben Jerry's. Ben Jerry's, jestli jste nikdy neměli Ben Jerry's zmrzlinu, tak ji fakt ochutnejte, protože to je něco neskutečně dobrýho. A tady mají Ben Jerry's, který jsou bez mléčných produktů, pro ty, co mají alergii na laktózu. A pak normální. A můj nejoblíbenější je, a nevím, jestli je v Čechách, tak to je Sorry. tady tenhle ten. Oh yeah, that's the best one. Tonight Dough. Magnum taky můžete znát z Čech, tak tady za ten boxík, kde je 3 nanuky po 90 ml, tak chtějí přes $7. Kuře Alfredo tady nahoře za 8 babek. A Because pasta's hard to cook. yeah, exactly. Protože je těžký uvařit pasty, tak si musíte koupit zmraženou pastu a těstoviny, ne pastu. A musíte si prostě dát zmraženou, ohřátou těstovinu. Wow, já teďko hodně tady likviduju tu češtinu s tou angličtinou. Takže by to nebyla Kanada, aby se neprodával tady javorový syrup. Okay, wait. Real maple syrup? Table syrup. So what's the difference? That's not maple. Oh, that's It's just not sugar. real maple. This Flavored is- sugar. Yes. Oh. So you have to watch it. Tohle jsou pravý javorový. $1 rozdíl mezi nimi, nebo $1,50 a mezi organickým a normálním. A tohle jsou prostě jenom obyčejný, ochucený cukr. Wow. Tady jsme na cereálích. A tohle byly ovesné vločky a podobně. A tady na druhé straně tak mají Nutelly. A největší So, Nutella je yeah. stejně jako v Evropě, kilová. Kilová Nutella stojí $11 plus daň. What about honey? What kind of price points do you guys have for honey? I'm And do not you sure. have like big things of No, honey like we this? don't. No, we don't. No. So Takže tady zase velký medy, $23 za 3 kg medu. Wow, to nevím, kde se to může koupit. and A as potom jsou takyhle menší Sorry. tady, který máme i my. A ty jsou za $6. Tu máme taky takovýhle medvídka tam někde u nás. I think we've got something like that too. the little bear? Yeah. Yeah. So this is like as a kid, this is Yeah. what you knew honey to Yeah. belong in. Yeah. Tady mají Nesquiky a potom jsou tu čaje a tady mají tohle celý, tak jsou cereálie. Kdybyste si náhodou nemohli vybrat, tak tady si fakt vyberete. Started back there though. It started back there. Potom tady máte 950 gramů tablet čaje, do takových těch mašínek, jak máte Keurig mašiny, nebo jak se dělá kafe z takových těch tablet, tak to je takhle mají i tady čaj. A Nescafé, Forgot about the Tim Hortons, man. Tim Hortons, ten nesmí chybět kafe s Tim Hortons, protože bez toho by Kanada nepřežila. A tady jsou mysli, takže něco, co známe. Cheerios. A co si můžete všimnout v Kanadě, tak mají hodně své kanadský sportovci vždycky vyobrazený na těch boxech, těch cereálí. A zrovna teďko to tu má Cheerios a když byl Canada Day, tak tam měli něco, že jako, když tam pošlete kód, takže vám pošlou tričko a bylo jich strašně málo, takže vlastně ani tričko nakonec ani já nemám. A tohle znáte všichni, Cinny Minis, tak tady se jim říká Cinnamon Toast Crunch. A já si dneska kupuju tady ty churros, chci vyzkoušet. A Nesquiky budete znát,
Možná budete znát i něco jiného. Já jsem dřív tohle moc nejet. Naučil jsem se to až tady, protože je to fakt jako jednoduchá, rychlá snídaně. A poslední věc, která je nehorázně sladká, tak jsou tady tyhle Timbits cereálie. A je to zase od Tim Hortons a potom Oreo cereálie. Pro mě jako pro Oreo blázno, tak je to fakt jako neuvěřitelné. What did you find? Do you guys have some monstrosity like this? It's coffee whitener. So instead of putting actual cream or milk into your coffee, you would put this powdered stuff in. What? Yeah. I am not why? a coffee drinker, so I would never Neither put this am I. in my tea. Lactose free. Right. So it's a right. So I guess if you lactose intolerant, if you are lactose intolerant, that was hard to say. That would make sense. How much is that? But why wouldn't you just buy lactose-free milk? How much like- is that? Oh, probably yeah, like $8, $7.73. 7,73 za Right. So dvě lidlo kafe. and then there's like smaller versions It looks, of that looks like bleach. Coffee Mate. Right? It really does. Well, yeah. it technically is. It's coffee bleach. Potom tady ostatní velký plechovky kafí, nebo nádoby kafí za $10, $6,97. A tady máte McCafe a možná, že něco z toho znáte, že vám tu ukazuji něco, co prostě v Čechách je, ale já kafe nepiju, takže maximálně znám tady Illy nebo Nescafé a tím jakože končím. Takže tady Illy za 13 bobek a 250 gramů, což je 8,8 unce. OK, let's move on. A tady před náma, tady to celý, tak jsou chipsy. Komplet celý, sorry, jenom chipsy. A Wait, but the body side. takže když tu jako nikdo není, tak vám tady ukážu takovou klasickou velikost chipsů. Jo? Tohle je klasická velikost chipsů, to je půl kila chipsů, 475 gramů. A nebo když chcete větší, tak jako drží Lisa, 750 gramů chipsů. Nekup to. Pak se diví všichni, že jsou tu tlustý a já tloustnu s nima. Tohle je zajímavý a teďko jsme tady v uličce s věcma na pečení. A tady tyhle ty velký pytle, 2,5 kg je tady nejmenší, co držím teďko, tak to je mouka. A 10 kg mouky tamhle, dole, to je za $8,47. A zajímá mě, jestli tu má ještě něco většího. Takže tohle to jsou všechno velký pytle, jenom mouky. Tady na druhé straně, zase jenom řeknu v rychlosti, tak mají mysli tyčinky a jsou balený takhle v krabicích po 5 a 156 gramů a stojí někde nějakých $1,78, když jsou v akci a $1,98 za těch 5. Tady mají nějaký dražší, $2,47. Takže ten průměr je někde kolem těch 2 babek, když tak na to koukám. You saw that in the Czech store. Yeah. Tohle znáte z Čech, vanilkový cukr. A mám pocit, že v Čechách je to nějak 5 pytlíčků za 20 korun. Tak tady je to 6 pytlíčků za $2,68 plus daň. So, I call it nonsense. It's like shut your kids up in the back of the car when you're on a long car ride. Okay. So this is like I grew up on these things. So little cheese and cracker things. Those in fridge. Oh no, this is totally fake cheese. This is Cheese Whiz. This is not real cheese. No. Then there's these. Do you guys have fruit by the foot? No. So it's like well, it's pure sugar, but it's like laid out like fruit leather. Okay. You know what fruit leather is? No. Oh, for crying out loud! It's like a flat piece of fruit, like this. They look like this. Okay, like a bar. Right, but usually thinner. Okay. So this is So- like so it's paper like a strip. thin. It's like a strip. Yeah, okay. So this is like paper thin, but like probably no fruit whatsoever in it. It's pure sugar, and it's like
fruit by the foot, so it's like measured in feet. Ah. And you keep So rolling it. I we think they're do in have 6 that, feet but rolls, we don't have it if I remember packaged like right. this. But you don't have Team Canada. Takže tohle jsou v podstatě pendreky. Hey, we've got this. You got so excited. Puding v prášku, něco, co máme v Čechách. Takže tady mají 3 pytlíky doktora Edgara pudinku za $2.18. Stužovač do šlehačky. Woohoo! 98 centů za 2 pytlíky. Pasta. Mám pocit, že barilů můžete znát z Evropy. Takže za $2 špagety. A Or do you have big bags? we do. Yeah, okay. Not of spaghettis, I think. 278 for how much that is? How big is that? 2 kilos. 2 kilos. Jako jsme u olejů a zase největší, tak 16 litrů oleje a nemají tu cenovku. Takže vám neřeknu, kolik stojí 16 litrů oleje, ale řeknu vám, kolik stojí 3 litry oleje. Necelý 3 litry oleje, tak stojí $10. A nejmenší olej tu mají litrovku, takže to je asi tak jako v Čechách, si myslím. Největší helmanská majonéza, tak je litr 42, stojí $7 tady. A nejmenší je 445 ml, což mám pocit, že je asi ta největší v Čechách. Tak to je tady za $4,50. Tohle v Čechách není. 3-litrová konzerva kečupu za $6,39. Absolutní nesmysl. To je absolutní nesmysl. Dostali jsme se teďko tady na pití a tady jsou vody a hodně jsou tu známý takovýhle ty malinký půllitrový flaštičky těch vod a pak jsou to jakože nějaký lepší vody a klasika, všichni známe Evian. A tady potom na druhé straně tak jsou nealko piva a Gatorady. Prostě to by nebyla Severní Amerika, aby nebyla kola. Takže kola začíná támhle a kola pokračuje až támhle. $1 za 2litrovou flašku koly. A teďko tady jsme v uličce s toaletním papírem. Toaletní papír a kapesníky papírový. Zase jsou to velký balení, po 12 jsou třeba tamhle ty papírový kapesníky. A toaletní papíry tady. Megapack za, kolik tam je, 24 rolí? Což ale my máme taky, bych řekl, v Čechách, jakože velký balení toaletního papíru. Nicméně, jenom pro představu, když jsem natáčel video o tom, jak jsou prázdné tady obchody, když se vypukla ta koronavirová krize, tak ta úvodní fotka, která je na tom videu, tak je tady z téhle uličky. Ta ulička, tamhle odsaď, celá kompletně tady, až tamhle nakonec, prázdná. Prostě žádný toaletní papír tady nebyl. To je největší masakr. Tamhle naproti tak je psí, kočičí a další jídlo. Tady už jsme u pokladen. Nicméně, když se půjdeme podívat tady dozadu, tak to je ještě zbytek toho Superstoru, kde je potom oblečení, a drogerie a další věci. Lékárnu mají vzadu. A kdyby vás to zajímalo, jak vypadá zbytek, co se tu dá koupit, tak napište dolů do komentářů, jestli máme udělat další video o zbytku Superstoru a o tom, co se tu dá koupit. A my půjdeme teď už pokladně tam dopředu. Chtěl jsem vám jen ukázat tady ten konec, nebo konec, tu druhou půlku toho Superstoru, tak zběžně. A my jdeme k pokladně, u pokladen jsou ještě čokolády a sladký, takže to tam projdu, že vám ukážu, co tam je na tom regálu. A doufám, že mě tam sekuriťák nevyhodí. Moje oblíbené cookies jsou tady tyhle ty. Ahoj. Za $3,48. A potom moje nejoblíbenější, tak jsou Oreo. A je to sladký, je to prasárné, já vím, ale je to Oreo narozeninový dort, nebo mrkový. To je nejvíc topka. Je to fakt... Já vím, říkám jako, že kola je hnusná, sladká, ale... Sorry. Žvejkačky. Takhle jsou balení tady žvejkačky. Takže balení
4x12 žvejkaček za $2,99 nebo $4, podle toho, který si koupíte. Tady mají tiktaky dole, mentosy, lentilky za $2, tam je 10 malých krabiček lentilek. Shit. Tady mají Ritter športky za $3,28, tak mají Ritter športku. Ale nemají takový výběr. Merci. A nemají tak velký merci, jak máme my. A Kinder Surprise si to koupíte. A zase mají ty vajíčka po 2? Po 3 vajíčka balený Kinder. Bože. Tak tady končíme a jdeme zaplatit. A ještě se s váma rozloučím s tím videem, až budeme venku. Takže to by bylo pro tohle video všechno. Jestli se vám video líbilo, tak dejte na video like a klidně dejte i dislike. Jsem rád za jakýkoliv feedback, za jakoukoliv zpětnou vazbu. A u dalšího videa se vidíme za týden, možná 2. Uvidíme, jak to půjde. Tak čau.